běží. Teď už to běží. To bylo schválně, víte, protože máme mluvit o kříži, to musí něčím takovým začít hned. Nějaká věc, která je negativní. Mě velice oslovilo ten začátek dnešního programu o tom strachu. To bylo moc pěkné, co tady ta děvčica četla. A i ty scénky. A já mám teď taky trochu strach, a to myslím vážně, víte. Pro mě by nebylo asi problém, nebo asi pro nás nikoho by nebyl problém z biskupů tady mluvit hodiny a hodiny, ale ono o tohle právě nejde. Já mám strach, abych vyjádřil dobře to, co je tématem dnešní katecheze, abych nebyl příliš epický, to znamená dlouhý, abych to dobře vyjádřil. A já, přestože je pro mě spíš obtížné mluvit s papírem, tak jsem si jako svůj kříž dneska vzal papír. Takže abyste věděli, že to, že mám papír v ruce a budu se do něj dívat, že je můj kříž. Takže ať ten papír stále vám připomíná, že tady stojím s křížem. To téma je zapotřebí zasadit trošku do kontextu, ve kterém tady jsme. My si uvědomujeme, že toto jubilejní setkání, na které jsme dnes přišli, že je zřejmě největším, nejpočetnějším setkáním věřících lidí v tomto jubilejním roce. Myslím si, že asi žádná kategorie věřících nebyla tak početná jako tohle. Je to vynikající znamení a manifestace víry. A papež svatý otec nám dal jako téma celého tohoto setkání slovo se stalo tělem a začalo bydlet mezi námi. To je takový překlad toho italského. Začalo bydlet mezi námi. A druhou věc, kterou bych na úvod chtěl říci, je, že svatý otec svěřuje vám všem, a prosím, tohle si uvědomte, svěřuje vám všem tajemství vtělení jako cenný poklad, který je nutno střežit a šířit. Tohle řekl papež ve svém poselství. Svěřuje vám všem toto tajemství jako cenný poklad, který je nutno střežit a šířit. A my jsme přišli, abychom slavili jubilejní rok s tímto tématem a chceme o něm nejen meditovat, ale chceme ho především prožít. Prosím, tohleto slovo podtrhuji, mám to tady podtržené, že toto téma, že slovo se stalo tělem a začalo bydlet mezi námi, to chceme prožít. Co to v důsledku znamená pro nás, pro tebe, vtělení? Ježíš se totiž stal člověkem, žil náš život, zemřel a vstal z mrtvých. Proč? Proč? Aby mohl být uprostřed lidí vždy a všude. Důsledek vtělení je tohle. Aby Ježíš mohl být uprostřed lidí, uprostřed nás, tady, taky dnes. Mě velice oslovilo, když jsem poprvé slyšel tu římskou hymnu, když jsem přišel a prohlížel jsem si tam sídlo Střípků a tam mi pustili tu hymnu. Mě obrovsky oslovilo, jsme tu s ním, Immanuel, Immanuel. Tohle to nějak jako je pro mě velice silné vyjádření toho, co je vtělení. Bůh s námi, v Kristu Ježíši z mrtvých stalém. A tahle ta píseň, kterou znovu a znovu zpíváme, hluboce vtiskuje do našeho srdce právě tuto skutečnost. Jsme tu s ním, on je tu s námi, Immanuel. Naše příprava od začátku směřuje právě k tomuhle tomu, všechna ta témata. Slova na jednotlivé dny nás k tomu disponují.
Počátek božích plánů, Abraham, to bylo jedno z prvních témat, zvěstování, vtělení. Každá z těchto ústředních skutečností, událostí vždy znovu znamená jednu věc. Pozor, prosím, dejte pozor. Tedy ten Abraham, zvěstování, vtělení, znamená opuštění lidských plánů, sama sebe, Abraham například, Maria, a otevření se pro plán Boží. Tohle ty události, o kterých jsme meditovali, znamenají. V něm, ve vtělení v Kristu, nacházet dokonalý sebe, najít sebe. Stručné slogany a hesla těch jednotlivých dnů to rovněž vyjadřují, třeba dneska neboj se, anebo ostatní. A ty slogany mně se velmi líbí, protože to je takový, dnes je doba sloganů, šotů, prostě krátkých takových momentů, ať nám to tedy pomáhá takhle. A i to slovo dnešní, které tady biskup Vojtěch měl, tak takovým hlubokým způsobem vyjadřují myšlenku vtělení. My se na něm chceme uvědomovat, že vtělení, a to bych byl rád, abyste teď dali znovu pozor, že vtělení není pouze Nazaret a Betlem, že to nejsou jesle a Vánoce pouze, ale že se vtělení týká celého života Ježíšova, celého. A můžeme říci, že se vrcholně týká Ježíšova kříže, utrpení a smrti. V nichž vrcholí Ježíšovo přijetí lidství. Protože tu Ježíš sestupuje, proč? Ježíš tu sestupuje do nejnižší, nejhlubší polohy lidství, do smrti. Čili i tyto události, kříž, o které máme mluvit, vyjadřují vrcholně vtělení Ježíšovo. To znamená, že Ježíš přijal naše lidství. A nejen to, že se stal hezkým dítětem, pěkným, a všichni kolem těch jeslí běhali tam a obdivovali, a lidi, když jdou k jesličkám, říkají, je, to je to krásné, a vodí tam děti a dělají z toho vtělení takovou hezkou záležitost, pěknou, úsměvnou, doma máte. Nejen tohle je vtělení, ale také kříž a utrpení. A smrt patří k našemu životu. On, Bůh, je náš původce, v něm je náš počátek. A tento Bůh, který je svrchovaný pán, ten se vtělil. Mě oslovila taky ta píseň, která se tady zpívá. Včera se zpívala převčírem při mši svaté, Boží beránku. Tvá velebnost a moc naplní celý svět, když ty usedneš na svůj trůn a národy se tobě vděčně pokloní. Kristus se vydal za nás. Ten překlad, tenhle ten se vydal, je velice pěkný, někdy se říkal, byl vydán. Mně se tohle nelíbí, byl vydán. Poněvadž to vypadá, jako že se mu to hold přihodilo a že se mu přihodilo to neštěstí, že ho chytli a ukřižovali. On mohl utéci, mohl se skrýt a on to neudělal. Přijal tu hodinu. Ježíšovi, Jidášovi řekl, co chceš učinit, učiň hned. A Ježíš si sám vybral tuto hodinu. Bylo před svátky, kdy se zabíjí velikonoční beránek na památku záchrany z egyptského otroctví, záchrany národa před vyvražděním. Aby bylo jasné, řeknu to termínem dnešním, vyjítí z Egypta zachránilo Židy před etnickou čistkou. Chápete, co je etnická čistka. A tam je v Egyptě chtěli prostě zlikvidovat tento národ. A Bůh je zachránil a vlastně jim dal život celému národu. Proto na to stále připomínal jako na, o národním svátku, o Velikonocích, tuto událost. A právě o těchto svátcích Ježíš chtěl zemřít.
A tuto chvíli zvolil dobrovolně na památku velkého daru života celému národu. I tento způsob, který ho čekal, smrt na kříži, zvolil dobrovolně. Ježíš ve svém životě, a to připomenu stručně, několikrát byl v nebezpečí smrti. Vzpomeňte, Nazaret. Tam kázal, vystoupil, nádherně mluvil, všichni ho obdivovali, pak ho chytli a vedli ho na sráz hory, na které stálo jejich město a chtěli ho svrhnout dolů. A Lukáš říká, on však prošel jejich středem a bral se dál. Ježíš tuto hodinu odmítl, nepřijal, vyhnul se jí. Potom, když se hádal s farizeji o svůj původ a když řekl v jedné chvíli, dříve než Abraham byl, já jsem, tak se chápali kameni a chtěli ho likvidovat. Kdežto on se ukryl v zástupu a vyšel z chrámu. Takže Ježíš čekal na tuhle hodinu a vybral si ji. A tento způsob smrti. A přeci, přestože si to vybral, přestože to předem věděl, co přijde, tak když byli Getsemani, tak najednou se zachvěl a říká, otci, přestože se celý život připravoval na ten okamžik, vybral si ho, tak v Getsemanech najednou říká, oče, radši ne, raději ne. I v tomhle strachu Ježíš se stotožňuje a solidarizuje s námi. My máme tolik strachů a on se tady solidarizuje s námi a také prožije, projde strachem. To všechno je hezké, ale asi vás tady napadá možná, jestli jste soustředění, a já věřím, že jo, a o tomhletom přemýšlíte, že Ježíš to zvolil si. Napadá nás jiná otázka. A já si myslím, že je ve vaší mysli. Proč byla vůle Otcova tak krutá? Vždyť Bůh je absolutní, všemohoucí, je láska. Mohl vymyslet spoustu jiných cest, jak spasit člověka, jak odpustit jeho hříchy, jak mu dát nový život, bez krutého utrpení. A napadají nás hned další existenciální otázky lidského života, jaký je tedy smysl kříže, smysl utrpení v životě člověka, smysl utrpení ve světě. Tohle jsou ty nejvlastnější otázky. Proč byl otec takový? Proč to vymyslel takto a nechal a ne jinak? A co to znamená tedy pro utrpení kříže naše? Tak nesmírně těžkou otázku nepochopíme, jak jsme řekli, bez jasného vědomí, bez hluboké víry, že Bůh je svrchovaným pánem a že má neomylně vše ve své moci. A vracím se tedy k Ježíšovu kříži. Zdá se mi, a tohle prosím bych byl rád, abyste soustředili pozornost, zdá se mi, že často vidíme kříž jen očima velké odplaty, kterou žádá krutá, trestající boží spravedlnost jako vyrovnání za naše hříchy. Ježíš nepřišel zjevit především trestající spravedlnost, která je jistě nepopíratelná, existující. On přišel, a prosím pozor, Ježíš přišel zjevit Otcovu nekonečnou božskou lásku bez hranic. A proč to muselo být křížem? Já chci z této perspektivy, že Kristus přišel zjevit Otcovu lásku, nekonečnou lásku, chci se podívat na kříž. Svatý otec ve svém poselství říká, za Ježíšovou smrtí je záměr lásky, který víra církve nazývá tajemstvím vykoupení. Chci tedy vidět kříž jako největší, nejsilnější zjevení boží lásky, která je v Trojici mezi božskými osobami. Tuto božskou lásku,
která je vlastním životem Trojice mezi božskými osobami, přišel Ježíš zjevit a nejen zjevit, ale také přinést. Na tom nejvíce Bohu záleží dát účast na svém životě lásky, který je tím nejvlastnějším božským věčným životem, který člověk může žít už v tomto světě. My jsme někdy beznadějní, protože neznáme tento rozměr božích plánů. Jsme beznadějní před našimi kříži. Ale tady v kříži, tak jak ho Ježíš vzal a žil, a co z toho vyrostlo, tady je základ naší naděje.